Ahoj, dobrý ahoj, den. Ahoj, dobrý den. Pozor, pozor. Kdo jsme? Woolpoint. Yes. Poprvé. Co to bylo? 6 vteřin? 6 vteřin. Já tady jenom pouknu. Dobrý den. Tam byl chloupek na to. Ještě tam jsou nějaký, vej. Ale to, tam, to není na té čočce vložně, to je jakoby... Ta čička. Tak pardon. Takže tohle je Bětka, já jsem Zuzana a my jsme Woolpoint a točíme podcast o pletení. Jsme zamčený? Nevím. ale kávovar jsme vypli. Máme obchod s přízemí, máme e-shop i kamennou prodejnu v Praze 6 na Malovance na ulici Bělohorská. 12, ano, přímo na zastávce, takže úplně krásně nás najdete. A točíme teda podcast o pletení, protože pletení je náš život. Je to tak? Je to tak. Můžete nás sledovat na sociálních sítích, na Instagramu, na Facebooku nebo tady na YouTube. Pokud jste na nás narazili poprvé, tak teda už víte, co jsme zač. Ano, když výjimečně vás... víte, kdo jsme. Výjimečně víte, kdo jsme hned na začátku. Ano, narazili jste na díl, kde se opravdu představíte. Ano, to je prostě historická událost. Jak je vždycky v přáteli, že jo, ten díl, kde Rachel něco a to, tak my budeme mít tento díl, kde se představili. Díl, kde se představili. A my se vždycky představíme, že ano, jo, akorát později. Později, pokud jste tu poprvé, tak si projděte starší díly. A... Když vás to s náma bude bavit, tak budeme hrozně rádi, když nám napíšete nějaký komentář tady pod video. A nebo budete odebírat. A když budete odebírat, přesně tak. Co ještě máme k tomu říct? Ještě něco máme? Sítě? YouTube? Odběr? Komentáře? Jo, najdete nás i na Ravelry, ale to máte všichni. Určitě, na Ravelry v popisku. Já se přiznám, že nejsem úplně jako poctivý vyplňovač projektů. Zuza zase není poctivý nafocovač projektů. Takže se tak doplňujeme. Takže se s námi budete skvěle bavit. No, určitě jo. Takže jo, takže... Já jsem se na sebe ani nepovídala do zrcadla, mám furt cukr někde? Ne, nemáš, nemáš, to bych ti řekla. Děkuji. Ještě dneska máme takovou trošičku omluvte, když tak já doufám, že to bude v pořádku, teda, ale protože máme nový nahrávadlo, tak jsme to trošku jako nedomysleli a nejde nám tam zapojit mikrofon, takže musíme pořídit novou redukci. A takže dneska bez mikrofonu, ale já myslím, že nás uslyšíte dobře, jen nevíme, jak to bude brát nějaký tady ruchy okolo, tak když tak omluvte prostě, že tady občas... Projede auto nebo tak. Ale kávovar jsme vypli. Ano, to je pravda. Přátelé, nemůžete mít všechno. Jo, přesně. Představili jsme přesně. Se kávovar je vypnutý. Přesně, tak aspoň nějakou jakoby mouchu tam máme, prostě nemůžeme být úplně dokonalí. Jo, mohli bychom mít nějaký silvestrovský díl, kde to zvládneme pro všechno, když pak si píšeme jako seznam a budeme to očekávat. Člověče. Ne, to by má nuda. To by má nuda. Takže září je za náma, my máme tentokrát trošičku posunutý termín podcastu, točíme až začátkem října, vlastně září jsme vynechali. Dozvíte se v průběhu vysílání, se dozvíte proč. A taky se dozvíte, proč toho máme tak málo napleteno. No, ty jo, ano. Tak začni, co jsi upletla za září? No. Počkej, jo. Vyloženě upletla za září. Mm-hmm. Jakože... Jako dopletla, ne upletla. Jako... No já jsem jako i vyloženě jako něco upletla, jo. Pozor, mám hotovou svoji ponožku. Zatím teda pořád jenom jednu. To je ale která? To je ta s tím, s tou kytičkou vzadu a tím vzorkem jako vepředu. Tak už mám konečně jako správně velikost sama pro sebe. Že se mi podařilo přijít na počet ok. Aby to byla ponožka jakože pro mě. Ale mám jenom už jednu. Není ani pro mě, ani pro dědečka. Ano, přesně tak. Ale tím, že jako mezi tím nastala pro tebe a pro dědečka, tak mám v tuto chvíli vlastně vyrobený ten vzor pro tři velikosti. Výborně, takže vlastně super. Super. Takže tam by mohla brzy být nějaká jako ponožková to, návod. Ponožková návod. Ponožková ano, návod. Přesně. Že já mám hotovou jako jednu ponožku. Mm-hmm. Gratuluju. Díky. Že děláš machry, co máš hotový hody. Já mám hotovou taky ponožku. Ne, já jsem minule, je. Moje liké, už jsem si zlomila
druhou z pěti, takže už máme jenom tři. Já jsem ohnula 2,5 chiagu. Nevím jak zase. Minule jsem vám tu ukazovala ponožku z našich Zufiber setů, který barvím naši vlastní přízy. Tak minule jsem vám ukazovala tu jednu, tak jsem dopletla druhou, ale ta ještě není vypraná a vyblokovaná, tudíž je trošku zmačkaná a nevypadá tak hezky jako ta první. Tady vidíte. Tenhle se vyprodal úplně jako hned. Ale máme takový jako prostě jiný. Máme tam, jo, ještě čtyři jiný odstíny, kde jeden už je tam taky poslední asi. Jo, ten jakože pánský. Jakože pánský, zeleno-modrý. Mimochodem tady na tom můžete... A ten jarní je taky poslední. Ten zeleno-bežo-růžovej. Jo. Tím, že máme nové nahrávadlo, tak já musím ukazovat blíž. Tady vidíte, prosím vás, kouzlo blokování. Tato ponožka je vyblokovaná na blokovači. A tato ještě není ani vypraná, ani vyblokovaná. A vidíte, jak prostě to fakt udělá jakoby... Tvár a je to prostě, ty voka se srovnají a prostě vypadá to všecko jako mnohem líp, no. Takže tuhle ještě čeká praní a blokování na blokovači. Blokovače máme, když tak, kdybyste měli zájem o blokovače na ponožky, máme krásný zlamičko. Ano, já jsem ztratila svoji velikost normálně. Jo? Jo, já to nemůžu doma najít, já mám všechny. Ale ty prostě nesmíš plíst ponožky na sebe. Asi ne. Vypadá to tak, někomu že prostě... Někomu pračka žere ponožky a mě můj byt žere blokovač. No. Já jsem to musela blokovat na to, na té tvojí. A jenom jsem to jako povytahovala, mm-hmm. aby to bylo volnější. Mm-hmm. Já jsem to prostě nenašla, nevím. No, tak tohle je můj dokončený projekt za září. A kde ji mám? Jo. A pak mám ještě teda druhý pár ponožek, protože já pletu teď ponožky pro moji dceru Barunku, která momentálně žije v Dánsku. A protože je zima na nožičky v Dánsku, tak si vyžádala pletený ponožky vlněný. Takže jí pletu to. A teď prostě se věnuju ponožkám, protože Barunka přijede příští týden, tak abych je mohla dát, aby si je odvezla. Takže tady má pár jeden a tady dokončuju pár druhý. Ta taky ještě není vypraná a vyblokovaná ponožka. A ta je, prosím vás, z příze od West Yorkshire Spinners. Je to z kolekce Winwick Mom. Tam ještě máme, víte, tu zelenou. Jo, ještě jsou tam, no. Ještě jsou tam tyhle, ty zelený. A modrý a červený. A modrý a červený. A tenhle zelený odstín. On samozřejmě ho poznáte na první pohled, jako, ale počkej, to není ono. Ale kde ho mám? Tady. Tenhle ten odstín se jmenuje Spring Green, překvapivě. Dobře, jsem mohla typnout. Tyhle ty ponožky měly být původně pro Ondráška. Protože on má rád strašně zelenou. Takže původně měly být pro něj. Když jsme měli poprvé tuhletu kolekci, což už bude víc jak rok, si myslím, tak se mu je zašla plést. No a pak já nejsem úplně ponožková pletařka, i když si myslím, že tomu začínám přicházet na chuť. A, evidentně. No ale pak jsem to samozřejmě strašně jako nadlouho odložila a on tak jako mezi tím vyrostla noha. Takže tohle to, co měla být 39-40, tak on už máte 43, takže to už by mu asi nebylo. No a... Takže Barunka bude mít další ponožky, přesně. Barunka má 39, takže to, no, takže myslím akorát. Si, že budou úplně akorát. Jen jsem je samozřejmě udělala kratší. Jsou teda o 4 oka na hození širší, ale za to jsou na menších jehlicích, než jsou tyhle. Mm-hmm. Takže si myslím, že ve finále to vyjde na stejno. A já jsem měla pocit, že tyhle si dělala na 2,25, ne? Ne, tyhle jsou na 2,5, prosím tě. A na 2,25 jsou tyhle. Jo. Mm-hmm. Tyhle jsou na 2,5, ty jsem pletla na chiagu nitret, tyhle z těch kratoučkých jehlicích. Tak ono, to tvoje merino je takový naduclejší, že? No je, no. No a to jsou 2,5. No. A tohle jsou 2,25 nit pro carbons, který teda my v nabídce běžně nemáme, ale já mám ráda, takže vždycky, když mám příležitost, tak si je vezmu pro sebe někde, takže to.
No, oni jsou fakt dobrý, víš. Protože... To tak znělo, jako že jdeš po parku, někdo je tam má na lavičce a vezmu se kalbo. Tak se vezmu pro sebe někde. Jo, a tadyhle ty jsou teda super, to pletení do kolečka je fajn. Samozřejmě s tím ale nejde doplést celá ponožka, protože to tam ne, prostě no. jako nejde. Takže ty jsem potom zavírala na liké dřevěných ponožkových jehlicích 2,5, už mám teda jenom 3. Což je mi hrozně líto, takže budeme muset liké brzo objednat, stejně už tady téměř žádný nemáme. Takže, a to je úžasný. Ty ponožkový ne, jo. Ty jsou úžasný, akorát teda opravdu je to jako březový náplavový dřevo, jestli to říkám správně. A oni jsou jako hodně pružný, což je super, jo. Akorát prostě to má pak tendenci, když no nesmíte s tím prostě někde úplně hrubě zacházet, pak se to láme v tom prostředku. Mm-hmm. No, takže to, takže už mám teda jenom 3, ale ty miluju, ty jsou úplně skvělý. Tak na těch jsem to zavírala, teda tyhle ty fusekle na 2,5. No. Já zavírám na Magic Loopu. A no, a já nemám právě to, víš, tím, že já nemám šroubovací takhle malý jahlice, protože jinak nevyužiju, tak to, tak vlastně. A já mám i ty ponožkovky ráda docela, mě to docela baví na těch ponožkovkách. Já prostě neumím. Na mě to je moc jahlic. Prostě neumím. No ale tak jako asi, že bych na tom pletla rukávy nebo něco, to asi ne, ale na těch ponožkách mi to nevadí. Tak je to jako málo hmoty, no. Je to málo hmoty, přesně. To vlastně asi dá. No, takže to je konec. Dobře, tak počkej, tak já mám druhý dokončený projekt. Tady můj jakože nákrčník, mozaikový. Teď si ho určitě namotám. Poznávám chaos. Poznáváš chaos zcela správně. Co mám říct? Řekni, co mám říct. Pravdu. Ne, hele. Jak to trčí? No. Je moc dlouhej, to za prvé. Měl být prostě o možná celou sekci kratší. Takže takhle jako děláme plechu. Takhle, no. Takhle dobrý. Ale jinak dobrý. No. Je ze Spin Cyclu. Z odstínu Good Omen. To je ta tmavá vespota. Pak tam je chaos. Ta zelenkavá... Intuitivně. A, Petrova. Ještě neumíme, máme nově, takže ještě neumíme. A růžová je podle mě Magnificent. Růžová je. Vivacious. Charismatic. Charismatic a ta zelená je Vivacious. Ano. No. A prostě jakoby já jsem chtěla něco s mozaikou vyrobit, páč takový návod ještě nemám, ani ty mozaiky baví. Mm-hmm. Obzvlášť ty, které jako pleteš vroubkem, že jsou hladce tam i zpátky. Jo. Že to není no, jako jasný. Night shift, že jo, kde to pak musíš přepletat no, tím obrace. Ano. Takže jsem chtěla si prostě udělat nějakou jako mozaiku vroubkem. A přišlo mi, že to bude jako jaký hezky veselé barevný. A teď je? Jako jo. Možná ta zelená, viď? Že ti tam splývá. Ukaž, zavostři, ještě blíž, tak. To se naučíme. Já ti jako nevím, nějak prostě, já jsem ho už dvakrát párala, protože jednou se mi to nepovedlo, pak se mi to nepovedlo. Myslím si, že nějak jsem jakoby blbě vychytala ty mozaiky, co se tam jako střídají. Že jedna je taková jako utaženější, byť jsem na ní vzala větší jehlice, byť jsem to blokovala, tak prostě to takový to. A ten lem, mně vlastně jako u tohohle typu mozaiky nevadí, že je takový jako rustikální, že není prostě i-cordem nebo něčím. Jsem ani jako nechtěla, ale nevím, já nevím, prostě nevím. Člověče, na mě ten lem působí jakoby, na mě je to moc, já bych ho chtěla začištěnější. No, takže tohle já jsem prostě dělala jako celé září a na dvakrát a na třikrát a pak už jsem si říkala, že už to dokončím. Já se omlouvám, jako... drž myšlenku, já budu muset zvednout důležitý hovor, omlouváme se. Dobrý den, já jsem se slétla mezi tím. Omlouváme se za přerušení, to byl důležitý hovor, ale už jsme zpátky. Ano. Tak, takže tohle. Už se nesmí to přerušovat, páči, já už pak mám jenom podprsenku pod tím. Bože. Ne, no prostě to vypářu, no, vypářu to a začnu znovu a jinak. Jako vážně, to zase, jo. No takhle, já bych ty okraje jsou na mě možná takový, jakoby,
až sněma, jako dost. No. Obháčkovat to prostě... To ne, to mě přijde, že teďka už budeš jako prostě na lejno házet papírový brousky. Ne, že prostě s tím vlastně jako nejsem úplně jako... Kdybych z toho byla nadšená, jo, a jenom mi na tom nějaká drobnost vadila. Jo. Ale já vlastně jako tam, mě tam vadí víc těch věcí. Jasně. Jenom jsem jako tak nějak... Jak já to prostě mám, doufala, že ty finální kroky a to blokování a prostě... Jasně. Že nakonec to tak nějak jako... No a ono to taky často takhle funguje. Jo, no, jako, jo. To prostě ano, dá, jak něčemu dobrý, že jo. Ale občas to nevíde, víš. Prostě to jako vypářu a bude to jako otevřený projekt, který předělám nějak jinak, no. Budí udělám jako na délku, že bude ne takhle, ale takhle, že to budu plést prostě jakoby... Aha. Takhle, čímž vlastně nahoře budeš mít dobrý lem, že bude nahozený. Ano. Ve spodu budeš mít dobrý lem, že bude ukončený, že jo, nebude to prostě tam a zpátky. Jo, to je taky jako řešení, ano. No. Možnost. No, no a nebo prostě... tam udělat nějaký snímaný voka prostě, ne vyloženě nebo, no, iPod, nebo, ale no. Prostě jenom to no, je jakoby... Jako mamu, to je tvojí šály, no. Což je můj poslední no. Dokončený projekt. Tak nám ho ukáž. Vy, z toho padají vzorky, páča se učím vzorkovat. Učím se mít ráda vzorky, tak sás, tak je hotová. Jo. Hele, ale já furt vidím někde u nějakých designér, který píšou, že vzorkování je jedna z nejoblíbenějších činností. Jako. Mě to taky furt někdo, já to úplně nesnáším. Za prvé mi to přijde jako ztráta času a za druhé mi to přijde jako ztráta času. já jsem hlavně, ne, že by mi ta myšlenka vypadla, mě jenom... Jak jsem to říkala, tak mě došlo, že vlastně mi to opravdu přijde jenom jako ztráta času. Z různých důvodů, tak. Jo, teď ze dvou různých důvodů mi to přijde jako ztráta času. Protože za prvé tohle jsem si vzorkovala a prostě stejně to, co ti tam ve výsledku vadí, ti ten vzorek neukáže. Prostě to jakoby jsou věci, které vidíš, až když tam nahodíš ten správný počet těch ok. A no opravdu jasně, máš tak ten vzorek je jenom kvůli vzoru, že jo? Není no, kvůli ano, takže já jsem si udělala jako vzorek, kde jsem viděla, jo, dobrý kostičky, ty se mi líbí, kostičky fungujou, ale pak prostě v tom jakoby velké, v té velké ploše to jako nefungovalo tak, jak by to mělo fungovat a nevypadá to tak hezky, takže prostě jo. Je to jako to. No a pak je to ztráta času, protože prostě, že jo, to už můžeš rovnou nahodit a udělat si prvních pár a toho třeba o to víc pářeš, že jo? Jako jo, ale třeba taky ne. Je to takový jako... Asi gambler. Možná. No. No takže tvoje šálička, moje ano, šálička. Ano, šálička. Tvoje moje šálička. Tak je nádherná. Takže je to nádherná. Takový jako lehoučký. Jsou tam dva krajkové vzory. Jedno jsou takový větvičky, jedno jsou takový kuličky. Je to fakt hezký. Tohle je moc hezký. Vlastně tohle... vyleze až v té ploše, ano, jako, ano. Že když jsi to měla na tom kousku, tak to, ale protože ono je to vlastně, že jo, od půlky do půlky. Mm-hmm. Ono to ani jakoby v tom schématu není úplně vidět, protože začínáš jakoby v půlce a uděláš tady toto. Mm-hmm. Takže tam jakoby tam... Jak moc ti to povolilo blokováním, prosím tě? Moc ne. Já mám, prosím vás, já to mám z Alpaky jedničky a Izager Silk Mohair dvojitě. Já totiž jakoby... A nepovolilo to skoro vůbec. Do délky vůbec a do šířky si to jenom jako sedlo, že jsem napnula tu krajku. To jako jo. Ale do délky vůbec. Já totiž jsem jako přemýšlela, že si tam přidám jedno nebo dvě opakování toho středového vzoru. Jedna z mých testerek to udělala, má tam ty větvičky ne třikrát, ale čtyřikrát. A jo. Mělo by ti to pořád i vyjít, to, co jsi podle mě nabrala. To množství té příze. Jo, jo. No ale teď mi jde o to, že takhle, když to vidím, tak mi to přijde vlastně docela cajk jako šířkou. No, je to uší než ta moje, že ta moje má 50. No a tohle má 35, 36. No právě, a já jsem si říkala ze zkušenosti z nošení tamta, že jo, že by ta těch 50, ta šířka byla jako by pro mě lepší. Ale teď zase, když to vidím, tak to vypadá jako na druhou stranu. Záleží taky, jak moc ti to naducne, že jo? Až ty to nebudeš mít takhle, tak jako ten oučí, ano, ty to budeš mít trošičku. Já to totiž nebudu plést z alpaky a z mohéru, ale jenom z alpaky jedničky za to dvojitě. Protože to nechci mít tolik chlupatý. Ona ta alpaka jednička je sama o sobě lehce jakoby ochlupacená, že jo? Takže na mě už ten mohér
beru to spíš z praktického hlediska, než že by se mi to nelíbilo. Mně se to líbí moc, naopak je to jako fakt hezký, ale pro mě z praktického hlediska, že mám v úmyslu jí jako hodně nosit, hodně jí tahat, tak se bojím, že bych tomu mohéru dala strašně zabrat. Mm-hmm. A taky, že bych to furt někde za sebe sbírala, což pravděpodobně budu i tak, protože z té alpaky to taky občas něco někde vypadne. Tak, takže já dělám jinou verzi, nedělám alpaku mohér, ale alpaku alpaku. No. A byť je to podle mě jako tak obojí je to pořád les, ale myslím si, že i tak to budeš mít jako tlustší. Že ti ten vzorek vyjde trošičku jak. No tak no. Udělej si vzorek. Nebudu si na to dělat vzorek. Nicméně, tím se teda jakoby blížíme k tomu, že my jsme vlastně toho moc neupletli za září, protože my jsme pro vás chystali náš zimní kal. Ano. A některé, nebo někteří z vás už ví, co bude náš zimní svetrový kal, protože se nám to tak jako sešlo. My jsme to měli naplánovaný, že ten zimní kal vyhlásíme v dnešním podcastu. Bohužel Woolen Pine, od kterých ten návod je, vyhlásili slevu na návody. Každoroční velkou obecnou. Ano, což jsme prostě netušili a já jsem nevěděla, že jí mají vždycky takhle. Jako, no. To člověk zase úplně takhle nasleduje. Každý ten designer má jinak, že jo? Někdo má na své narozeniny. To bychom si vedli kalendář, člověk. To mohli, no. No, takže my jsme museli náš svetrovej kal prozradit dřív, abychom vám umožnili si ten návod koupit v té slevě. To znamená, že náš zimní svetrový kal bude svetr Sorel od Wool & Pine. Je to ta základní první vlastně verze zimní, což je svetr s mohérem, s větvičkama, fotka vám tu poběží. V zápětí se k tomu vrátím, protože budeme plést dva projekty a druhý projekt je zcela nepřekvapivě Zuza Lacey Shawl by Bětka. Tady sice máme rok z Wool and Pine, ale já jsem se tam... Ano, trošku se tam Bětka. Ne, upřímně řečeno, to byl můj nápad, jako jo. Já se právě říkám, počkej, jak to musím dopsat ten návod, když to takhle... No tak jasně, tak jako jeden kal bude, že ten Sorel, a já, no a co bude minikal, co z toho jako vybereme, to mají tam pěkný čepice, mají tam pěkný to, a Zuzka, no tak snad ta tvoje šála, ne? A já, Ne, myslím si, že to je úplně jakoby parádní prostě varianta, protože ten šál, byť je to krajka, tak je úplně jednoduchá ta krajka. Ano, jsou to jenom spletený oka. Jde to fakt rychle, já už jsem to totiž nahodila, já jsem to nechtěla říkat, než to vyhlásíme, já jsem byla strašně nedočkavá, takže už jsem to nahodila. Ale mám upleteno asi takhle. Jako. A už jsi to teda nahodila s těma čtyřma opakováníma tam? Z pěti. Dokonce? Aha. Dokonce z pěti, protože já... Nemám ráda sudý počty. Ale tak ono to vypadá líp, no. To je fakt, že tam ten středový jako potom vypadá líp, no. Prostě, ale no, prostě zase já, to ne. Teď jsem viděla ty fotky. Vypadají oba dobře, ale já, to je moje nějaká obsedantní záležitost, že já prostě jedu na lichý počty prostě, no. Pořádku, no tak to budeš mít tím. Teď mi to připadá, možná je to daný tím, že mám trauma ze svých raných pubertálních let, když mi bylo asi 12, tak moje babička měla narozeniny a jich chtěla koupit kytku. A s nikým jsem to nekonzultovala. Já jsem jí koupila dvě bílé růže. O, tak to je hezký, ne? A můj děda, protože budíš mu země lehká, babiš se taky to dále. A můj děda, protože prostě to byl upřímný chlap, říká, má na hrob, jo? A já to vůbec nechápala, že jo? A pak jsem přijela domů a říkám, mami, děda měl nějaký divný řeč. Jako, co jsem to babičce koupila za kytku, tak já jí chci udělat radost a ještě dostanu jako prostě to. A co jsi koupila? Říkám, no dvě bílý růže. A mama, no, tak já ti to vysvětlím. Nevím, kolik by mohlo být. Maximálně 12, víc ne. No, takže možná, že od té doby mám zafixováno, že lichým počtem chybu neuděláš. Tak ono ty bílý růže by byly blbý i v tom lichým počtu. Přesně. To mě fascinuje, že jsi zafixovala zrovna tohle. Že to bylo tím číslem. Pardon, já jsem pobavila sama sebe teď.
naprosto v pořádku, tak to máme. Bílé růže, ty jo. Uf, no to? Dobře. Takže... Já myslím, že si kupa chryzantémy, třeba to by bylo ještě jako... Lilia, ty jo. To bude mnou věnec. Ti vydrží papír. Přesně, to máš na dveře. Ježiši, prst. Dost. Konec morbidního okénka. No, takže já mám prostě nahozených 5 těch. No, tak to protože já, když jsem to nahodila a změřila jsem to prostě, tak mi to přišlo furt jakoby málo. Uh-huh. Takže jsem si to pak rozpočítala, kolik každá ta sekce jakoby měří. Uh-huh. Vyšlo mi to na 7 cm plus ty okrajový. Uh-huh. Takže jsem si to propočítala, že když dám těch 5 opakování středových, tak budu mít těch 50 cm. No a teď doufám, že mi vyjde příze teda, no. Uvidíme, no. Tak když tak tady ještě je. To už ne, čečes. Jako u 4 by ti podle mě vyšla. U 4, jo, u těch 5 si taky nejsem jistá. Nejsem jistá, no. No zatím, tudíž, já vám teď nebudu říkat, z kterýho odstínu to pletu, kdyby mi to náhodou nevyšlo. Srame. Tak, abyste mi to nevykoupili. Já bych vám to klidně řekla, já si to nepamatuju. No, vidíš, tak to je dobře. No, takže to je náš minikál. A teď teda zpátky k tomu sorelu. Sorel je podle mě už v dnešní době jako ikonický návod. Je strašně oblíbený. Vznikají z toho opravdu krásný kousky, ale hlavně tam si s tím můžete pohrát úplně neuvěřitelně prostě. Ten originál, nebo ten základní jakoby sorel, který je v návodu, a kterým vlastně to promovali tehdy v začátcích, tak je ve fejdu. Je ze 4 barev fejdovaných. My když jsme to začali zkoumat, ten návod, tak jsme přišli na velmi zajímavou věc, protože jsme obě dvě žili v tom, že je to zelený fejd s nějakým jakoby tónovaným barevným mohérem. A když jsme zašli pátrat, tak jsme zjistili, že to není pravda. Že naopak základová příze, což je Merino Fingering, je ručně barvený set, teď si bohužel nespomenu na tu barvířku, ale že jsou to de facto světlý příze. A příze, který by vás v životě nenapadlo, že tam jsou barevně, že tam je třeba jako sitě tyrkysová a tak jo. No a ten svetr je teda pletený do fejdu, od nejsvětlejší do nejtmavší. Spun right round. Ano. Spun right round. Ano. No a oni k tomu přidali tmavě zelený mohér. Takže ten svetr prostě je, ten mohér tam udělá tak velký efekt, že ten svetr působí, že je prostě jako celý, zelený. Že je zelený. No. A že to je zelený fejd. Ten základ zelený prostě není, což je úplně fascinující. Takže já jsem se nechala volně inspirovat a nabarvila jsem 4 různý druhy fejdovaných setů, který můžete na ten sorel použít, anebo samozřejmě můžete použít úplně na cokoliv jiného. Ty sety prodáváme bez toho mohéru. A je to naprostý záměr, protože si myslíme, že tím mohérem tam prostě můžete kouzlit s tím. Uděláte hrozně prostě moc. No. Uděláte úplně jako, můžete z toho vyrobit úplně, můžete mít dva stejný sety vedle sebe a tím mohérem z toho vyrobíte úplně odlišný věci. Jeden prostě bude růžový, druhý bude zelený. Můžete si z těch setů vypíchnout akcent nějaký prostě v té přízi prostě a do toho dát ten mohér třeba zelený, nebo růžový, nebo modrý, nebo něco. A vlastně z toho vyrobíte úplně jiný svetr, byť budete mít dva identické sety. Tudíž sety máme 4 a teď vám je jako ukážem. Tak, set číslo 1. Je tento. Ten je teda hodně jakoby právě do zelená, aby byl jakoby... Ještě blíž, myslíš? Tak se podívej. Já se dobře. Jo, teď dobrý. Jo? Aha. Tak jo. Takže tohle je set číslo 1, který je celý laděnej do zelena.
Samozřejmě, že jsou tam i jako, jsou tam prskaný příze, takže vy klidně můžete k tomu šoupnout mohér úplně v jiný barvě, prostě dát si k tomu žlutej třeba, nebo naopak to ladit do šeda nebo do modra, prostě jako tam opravdu je spousta možností. To je set číslo 1. Set číslo 2 je tyrkysovej. Ten se líbí Bětce. Bětka má ráda tyrky, jsou to všichni. Ano. Zase, do fejdu krásně, jako všechno prostě záleží na tom, jak si to pak vyladíte s tím mohérem. Já bych tam dala fialovej mohér, mimochodem. No, ty brďovič, no, to by mohlo být dostat. Tohle to by podle mě strašně vytáhlo a tady by to krásně jo, zapáhlo. Jo, určitě no. Takže to je set číslo 2. Set číslo 3 je naopak můj oblíbený samozřejmě. A to je růžovej. Překvapivý. Počkej, mám to dobře? Mám to dobře. Tohle set číslo 3 růžovej. Máme to dobře? Jo. A zase můžete si tam dát modrý mohér k tomu prostě. A zase to bude úplně jako jiný, že jo? To bude úplně jako... Nebo hnědej. Hnědej? Aha. Tak to by mě nenapadlo. Aha. No, ale to je přesně ono, jako fantazii se mezi nekladou. A poslední set, číslo 4, je na první pohled takový nenápadnější, ale myslím si, že o to víc se s tím může člověk pohrát skrz výběru toho mohéru. Je světlejší, takže ten výsledek bude samozřejmě světlejší. Podle toho mohéru. No, to je otázka, jasně. Když k tomu šoupnete jako tmavě zelený mohér, tak to bude jako jiný. A to je tenhle set. A tam jsou vlastně, to je kombinace vlastně tyrkysový s růžovou. A tam bych ten tmavě zelený mrskla já, až podle mě tady to úplně výborně vytáhne ty zelený. Jo. A tady taky. Jo. Já jsem to schválně neladila do žádných červených a tak, jako, což možná někdo bude postrádat, jako, ale moje myšlenka byla spíš taková, aby člověk byl kreativní skrz výběru toho mohéru. Z toho tu červenou můžete vyrobit tím mohérem, podle mě. Přesně tak, to je další věc. Z toho se tu číslo 1. Červená, oranžová, že jo, prostě určitě to tam klidně jde jakoby použít. I možná, že nějakým způsobem do tohohle by se to dalo zakomponovat. Taky jsem nechtěla těch setů dělat jakoby hodně, protože si myslím, že když člověk má na výběr až moc, tak přijde rozhodovací paralýza a ve finále člověk buď udělá chybu, nebo víš, nebo prostě jako, nebo nakonec si není ani schopný třeba vybrat nic, což se stává často mně, že jo, prostě. A myslím si, že tohle je jakoby hodně variabilní, co se týče. Už prostě. Tak budete mít co vybírat s tím mohérem. Přesně tak. No. A kdo by nechtěl fejt, tak máme tady i dostatečné množství samostatných těch odstínů, které se barvily v rámci těch jako setů samozřejmě, ale lze použít je i samostatně. Takže si, tam už si jenom pak prostě vyberete, už to nebude jako set přesně s přesně daným množstvím, ale příklad třeba tady těch tam bude. Na e-shopu najdete jich třeba 7 a vy víte, že vám stačí 3, tak si vezmete 3, že jo. Prostě, že tam už jakoby, tady u těch setů jsou 4, protože potřebujete ty 4 barvy, že jo. Takže vám, když budete plíst M-ko, tak vám samozřejmě pravděpodobně zbyde, že jo. Tady, když byste pletli jakoby jednobarevnej s mohérem, jakože jednobarevnej, tak už si navybíráte množství prostě, který sami uznáte za vhodný. No a to budu třeba takhle dělat já. Já taky. Já budu dělat z růžový. Překvapivě. Já mám tady tuhle stvu. Ano. A jaký mohér si k tomu dám, to vám neprozradím. To uvidíte až příště. Až budu mít něco upletený. No. Já mám zatím jenom navzorkováno. Já mám taky zatím navzorkováno. No a pak samozřejmě... Ale já vám můžu říct, že jsem si k tomu vzala kaos, baby alpaku. Ano, to já jsem si taky vzala brush alpaku, ne baby alpaku. Organic brush alpaka. Organic brush, ale je z baby Já jsem si k tomu taky vzala kaos.
naši novinku, ano, naši novinku, kterou jsme teď doskladnili právě proto, abyste mohli si nakupovat na Kal. A máme i spoustu nových hezkých barev. Je tam dost z těch nových tyrkysových a různých takových jako žlutá. No, žlutá. Co tam je? Nová fialková je tam. Máme je i v merinu, ty nové odstíny. Hnědá, tady je moc hezká, ta fialková, tmavě modrá, modro-černá, no, fakt jako tmavě modrá. Tadyhle je taková, ta se mně líbí, tadyhle, ta je moc hezká, jak se jmenuje? Fresh, překvapivě. Mně se nepřekvapivě líbí. Bětka určitě doplní náš článek na blogu, ano, kde ano. Vysvětlujeme, nebo kde jsou napsané významy těch jednotlivých názvů, protože Kaos, mluvili jsme o tom v minulém díle, svoje příze pojmenovává svoje odstíny podle vlastností a mají k tomu zpracovaný takový moc hezký jakoby článek o tom, jak je která ta příze definovaná jakoby lidskýma vlastnostma. Ano, co za vlastnosti vyvolává a jak podporuje. Ano, přesně tak. Takže Bětka to všechno přeložila a máme to na blogu a teď tam bude určitě doplňovat i ty nový odstíny, které jsme objednali. No a s tím souvisí, že ten sorel nemusíte nutně dělat z ručně barvených přízí. Sorel se naprosto běžně plete i z jednobarevných běžných přízí, takže vy si klidně můžete udělat jakoby fialovej sorel jednobarevnej. A nebo to nějak nakombinovat, to jsem teď vzala do ruky. Jako klidně prostě, jako klidně úplně prostě. No, pánská verze, nebo pánská. No. On ten sorel není úplně pánský svetr, ale jakoby taky se dá. Teď mi volá zase Plzeňský kraj, tak to mají smůlu, ty neznám. No a jak je to s návodem, Bětko, teď chvilku ty. Návod je v češtině hotovej, Eby už ho má, už ho dokonce i graficky zpracovala, poslala mi to ke kontrole, tak jsme tam jenom vyladili pár prostě blbě rozdělených slov na konci řádku. To ona jenom začistí a měla by to nahrát na Ravelry. Takže pokud už ten návod máte, tak byste pak měli v knihovně objevit tu českou verzi. Update. Musíte si kliknout update. Musíte si to updateovat. A pokud čirou náhodou ne, tak tohle prostě budeme řešit nějak jako individuálně. Pokud jste si ho třeba kdysi ráno koupili na jejich webu, tak to s vám updateovat jako nebude, bohužel. Tak ten jejich web to neumí. Takže pak budeme proti dokladu o zaplacení posílat českou verzi, tak jako už jsme to několikrát dělali v minulosti. Tak, přesně tak. Takže to prostě pořešíme jako individuálně, no. Takže to je ten. No a můj návod na tu šálu, ten se jako oficiálně ještě testuje, ale moje úžasné testerky zatím nenarazily nikdo na žádnou chybu, takže... Já taky ne. Dobře. Takže si myslím, že jako to vezmeme nějak jako... ve zrychleném řízení a prostě ho jako vydám teďka taky tak nějak v rámci toho začátku toho Kalu. No. S nějakou slevou úvodní. Takže tak. Ještě se vrátím k těm mohérům, jo. My jsme tady totiž zmiňovali jenom tu alpaku, kterou tam budeme k tomu sorelu přidávat my dvě. Ale to samozřejmě není vůbec nutný, můžete použít klasický mohér. Teď jsme dozásobili bohatě a vydatně silk mohér od Isageru, což je dle naší zkušenosti nejjemnější mohér na trhu, teda. Jak si bere ty svoje barvy, prostě vem i nějakou třeba jako mojí barvu, prostě. Chápete? Vidíte to? To je prostě podvědomí, ty vole. Nemíč, je to nemíč. To je jedno. Tvojí barvu, no. Prostě Isager Silk Mohair je podle našeho názoru opravdu jako nejjemnější mohair, který je k dostání v nabídce. Tak ten je teď doskladněný taky jako ve velkém množství. Můžete ho využít jak na sorel, tak na Zuza Lacey Shawl. Přesně tak, můžete ho připlést té alpace jedničce, anebo kdyby se vám nelíbila žádná kombinace, tak klidně dvojitě jenom z něj. Ano. Nebo dvojitě z té alpaky. Ano. Můžete si to udělat vyloženě jenom jako... Alpaku jsme ukazovali? Neukazovali. Upatínkovatý. Ne, jo, já myslela jedničku. Jo, víš? To ne, počkej. A pak tu máme ještě i nějaký týlie, ale ty jsme teď nedoskladňovali, protože máme radši tohle. Ale pak no, taky nějak doskladníme i týlie. Tohle je baby alpaka, teda houby, pardon, omlouvám se. Alpaka jednička od Isageru, ze který je teda
ta šála. Můžete ji udělat i melírem, že jo? Nemusí být jednobarevná, můžete si vzít jiný mohér, jinou alpaku. Jedna z mých úžasných testerek má dokonce jako podklad Zoo Fibers. Ano, to je nádherná. A k tomu jako mohér, a vypadá to moc hezky. Vůbec se to v tom nestratí, ta krajka. Nemusíte se toho bát. Zpátky k Tilly. Tilly jsme teď nedoskladňovali, ale ještě ji určitě doplníme, ale jako ne úplně teď jakoby k začátku kalu. Ale co očekáváme v nejbližších dnech je doskladnění midnacolu, což je další alternativa k mohéru. Víme, že tady alpaku od Kaosu ještě úplně neznáte. Někteří z vás ji ještě neměli možnost si třeba ošahat. Takže my vám garantujeme, že je to opravdu eňoňuňu. Jako, to je jasný. A midnacol, který už jakoby znáte líp, a máte s ním nějaký větší zkušenosti, tak ten teď doskladníme. Je tam spousta nových odstínů u midnacolu, který přijdou. A midnacol je teda úžasná nekousavá varianta k mohéru teda. No. Takže ten se dá samozřejmě taky použít. Jak na šálu, tak na sorel. Já jsem si teďka navzorkovala. Což jako, kdyby vás zajímalo, jak prostě zafunguje ten mohér v tom, jo? Pokud sledujete náš Instagram, tak už jste to viděli, páč, já jsem nám teďka dávala příspěvek o mečítách a té alpace. Aha. Ale já jsem si teďka navzorkovala Indie Seatu, mečitu, a tady tuhle tu fialovou alpaku. Prostě tmavě modrá a no, fialová. No a ta fialovou tam máš taky. Pojďte, co to udělá. Aha. To je prostě... On je hodně, ta alpaka od toho Kaosu, Bětka už to tady říkala minule. Je sytá. Sytá, je unikátní tím, že jak je to, tam není žádný jiný materiál, tam je jenom ta alpaka. Tudíž i to vlákno základový je z té alpaky. Tudíž to chytá tu barvu prostě komplet. Na rozdíl od mohéru, kde je základní vlákno hedvábí, což je rostlinný materiál a mohér je živočišný materiál, tak oni když to barví, tak to vlastně obarví jenom ten živočišný materiál, jenom ten chlup vlastně mohérový. A ještě nepravidelně, páč, na mohér to nechytá tak jako... Jo, barvit mohér je vůbec ta disciplína. Jako. No. No, a to hedvábí to prakticky neobarví, nebo jen velmi zlehka. Takže tam často vidíte tu světlou nitku v tom mohéru. To samý u midnacolu, chlup je alpaka, ale vlákno je tencel a něco, merino. Ano. Takže tam taky vlastně ten tencel se tolik neobarví, takže vlastně tím vláknem tam vidíte občas, že tam probleskne, jak kdyby stříbřitě prostě ta nitka. To tady není. Tady je to obarvený úplně durh všechno celý, tudíž je to hodně výrazný a hodně sytý. A fakt to jakoby vytáhne prostě, když to zkombinujete samozřejmě dobře, tak to vytáhne. A že to tak zaprouškovala, čověče? Zajímavý. Viď? Jsem mu nahodila asi nějak jako zvláštní počet ok, že mu to tamto. Ale oni se to prostě hrozně ví, což je mimochodem sorel. Se plete ta vrchní část, jakou budete plést obrace, ale ta spodní část, to tělo, on se plete obrace ven. Takže z lícu. Ano, přesně tak. Otočí se na ruby, abyste mohli plést do kruhu hladce, ale nosí se rubem ven, což jakoby u té kombinace těch dvou přízí je ještě lepší. Jo. Protože tam to tak v tom vroubku jako hezky zapadne do sebe a ten fade tak jako mnohem líp vyleze. Ano. Že to právě nebude to pruhová. Nebojte se, kdo si stáhnete anglickou verzi, tak ono na první pohled se to může jevit trošku komplikovaně. Já jsem pletla Summer Sorel, letní verzi tričkovou. Já mám spring. Když to člověk pořádně přečte, soustředí se na to, tak zjistíte, že to tak těžký není, jak to na první pohled působí. Nehledě na to, že budeme mít i českou verzi, kde samozřejmě, pokud s angličtinou nejste úplně zžitý, tak ta česká verze vám jako výrazně pomůže. A jsou u toho i videonávody, takže... Jo, oni mají ten support v tomhle jako moc dobrý. Jo. To je pravda. Na ty vlastně větvičky, že jo. No, takže se pak ale jako nebojte kombinovat mohér, obzvlášť u té alpaky, když budete brát tu alpaku, tak prostě různý barvy. No to fakt jako si sedne moc hezky dohromady. Ty jsi to někam odložila už ještě, že bych to jednou ukázala? Já už jsem to schovala. Co to vlastně takhle ve variantě? Teda ve variantě. Ve výsledku, ne ve variantě. Prostě no, to je dobrý. Nepřestává mě to fascinovat. No, a je to hyboučky úplně neuvěřitelné. No, to je, no.
No, takže to je náš zimní kal. To je náš zimní kal. Na ten se teď těším. Takže já teď vlastně to, co budu plíst, je, že potřebuji doplíst ponožky, budu plíst kal a ráda bych se teda zbavila svých kostlivců, co tam, to už jsem říkala minule, že bych ráda začala, nějak dokončila projekty, které mi tam jako ležejí. A spoustu jich mám těsně před dokončením. Uh-huh. Například Field. Můj svetr Field od Helgi Isager. Uh-huh. Z Merilinu, z Alpaky jedničky a z Tria jedničky. Trio jedničku teď nemáme, to je takový jako letní materiál, takže ten teď nemáme. Ale kdyby vás to zaujalo, tak se ta Alpaka jednička dá doplnit znovu Alpakou jedničkou třeba. Jo, to je pravda. Že jakoby tím Meriliny tu máme, krásný. Takže kdyby se vám líbil Field, tak taky můžete si ho uplíst. A ten se vlastně taky plete opačně, ten se taky jakoby plete z rubu a de facto z lícu se plete, ale z rubu se nosí. Tak ano. No a tam už mi zbývá takhle rukáv jenom a mám hotovo. Aha. No. Tak vidíš, to má no, protože já jsem nechtěla, hotovej. No, ale já jsem právě nechtěla. Kdybychom ti to uznali. No, a já ho vezmu příště. Ale až bude fakt hotový, ještě musím pak naplíst lém u krku a to, tak až bude hotový. Ale je tam spousta šňůr, mi z toho čouhá a to bude hrozný. No, tak na ten se těším, to je takový jakoby, ten ještě unosím si myslím na podzim teďko. Jo, to asi jo. No. No a... Což nás přivádí k tomu, že když jsme nic jako moc neupletli, tak jsme si říkali, že bychom vám ukázali naše oblíbené podzimní ty. Ano. Co taháme my. Ano, ukáž. Když to. Co ráda nosíš na podzim? Ale můj největší oblíbené, ten jsem měla, když jsme začali, než jsem se začala svlékat, je Stone Crop pullover od Andrej Maury, který jsem si udělala kompletně ze Spin Cyclu. Nejdražší svetr v jejím životě. Prej ne. Máš i dražší, jo? Já mám pak ještě Norder. No, nevím, jestli dražší by podobně, protože to je Norderly od Caitlin Hunter a ten je taky komplet ze Spin Cyclu. Ale ještě dopředu? Ale různě jsem jako na něho využila prostě ten je zbytky, úžasné, co byly někde jinde. No právě, to je zbytkáč, no. Takže vlastně to se nepočítá. Ano. Takže tohle je jejich nejdražší. Ano. Ale tak, a taky jako fakt nejoblíbenější, ten já nosím furt, tahám úplně pořád. Teď jsem si ho znova na sezonu prala v souku, aby byl jako to. Hele, a ta příze, jak drží, prostě ten spin cycle je úplně úžasný. Jako... Tam nejsou žmolky, z toho nelezou chlupy, jenom vlasy. Vlasy tam má. Jo. Ale prostě ta příze a já ho fakt jako ale tahám. Přitom je to pořád, jemný. Pořád. A přitom je to pevný, ten spin cycle, to je naprosto něco unikátního. Jo, tahám ho prostě pod bundou, pod kabátem, na tom mám prostě batoh, tahám to fakt jako, fakt pořád. No a spin cycle tu ještě máme a... Hlavně mít budeme. Ano. Jen ještě nevíme, jestli tento měsíc nebo až příští měsíc, to nezáleží na nás. Ale ne, máme objednáno a barví se nám a máme objednáno už od srpna, takže myslím, že během podzima to teď nějak jako dorazí. Myslím, že už to je za rohem, no. No, všechny oblíbené odstíny Spin Cyclu budou opět skladem. No, takže promiň, tak tady plus, teda... Plus překvapení. A takže tady... Stone Crop. Já mám taky Stone Crop, akorát já jsem ho tehdy chybně si upletla z Marina Singles, tudíž mi to strašně žmolkuje. A ty ho máš s bambulkama, já ho mám bez bambulka. Mám ho s bambulkama, což mě bambulky nevadějí, ale strašně mi žmolkuje, strašně to chlupatí, začátečnická chyba, prostě jsem to upletla ze Singles a Merino Singles na ty svetry prostě není úplně jako to nejlepší. No, no. Můj třetí nejulbínější je Easy V. Ten... Já jsem nad ním váhala, že si ho vezmu oblíbenec taky. A chci ho prostě letos jako vynosit. Je úžasné. Je z loňska. A tam mám taky, že tam základ je Malabrigo a v tom mám použité zbytky, jak můžete vidět pod Levarem. Spin Cyclu, no.
Já ho mám vlastně materiálově stejně taky. Tělo mám z Malabriga, to je Arroyo, že jo? A výplety mám ze zbytku z pincéklu, akorát jinak barevně. Protože sebou ho nemám. Dělali tu odlehčenou verzi, že jo? On je původně z DKčka a my jsme si ho dělali ze sportu. No, takže a já ho teda sebou nemám, ten svůj Easy V, ale ten nosím taky ráda, no. No. Ten je moc příjemný. Tak to... pobědej, ukaž svoje. A máš dva jenom, kde máš třetí? Tady. Jo, to si říkala vlastně, no, že jsi o něm nemluvila tak dlouho. Jo. Zbytkáč, Northern Lane. To znám, ano, přesně. Caitlin Hunter. To byl testnit původně, to jsem pletla jako testnit. Jo, to je pravda vlastně, to jsi a ještě na to měla čas, víc? Ano, furt jsem úplně nadšená z těch balónových rukávů, oni jsou jako tři čtvrtinové a balónové, což jako ano, já ho mám taky Northern Lane. A tady ty ptáčky dole, ano. Se mi povedly. Já ho mám taky Northern Lane a mám... A to je vlastně, počkej, to je vlastně taky kombinace s Arroyem, to bílý v tom je Arroyo Natural. Ty tam vlastně máš, není, Arroyo, no, máš pravdu. To není komplet Spin Cycle, ano, to bílý je Arroyo. Ano, a já tam měla Arroyo Pearl a Spin Cycle. No, tak vidíte. Tak já vám ho třeba někdy přinesu, nebo si ho vezmu na sebe třeba, že jo? Málem jsem vás mystifikovala. No, ano. No, já, jak můžete vidět, my jsme stylově s Bětkou trošku na opačných koncích, takže jeden z mých oblíbených svetrů je toto. Ale dobře, ne? To je naprosto dobře, to je úplně v pořádku. Představ si, že bychom vypadali furt stejně, ty dvojčata, jako. No, tak máme ty jedny stejné šaty. Ale furt jsme se ještě v nich nepotkali, takže jeden z mých nejoblíbenějších svetrů je tady svetr number 6 od My Favorite Things ze Snefnugu. Je úplně super, jak teď je úplně vidět, jak je hnědej. No, on je hnědočerný, je to odstín. Já mám okno. Je to Snefnug Natural. A je to ten, ježiš, teď mám ale úplný okno. Jak se ten odstín jmenuje? Soulsort. Ne, no. Soulsort, ano. Je to tak, jmenuje ano. Se to tak, Soulsort, ano. No a takže to je jeden můj oblíbený svetr, takový jako to, on má hodně balónový ty rukávy, dole jsou stažený, myslím si, že to je až moc a já je teda nosím jako ráda vyhrnutý, je mi to, myslím, že to i vypadá líp teda mimochodem, když je máme jako svěšený, že pak, jak jsou hodně balónový, tak to tak jako dělá jako no jasně, že to je moc. Druhej můj, jeden z nejoblíbenějších svetrů, mě úplně vypadávají názvy, jak se jmenuje? Svirl! Tohle je Svirl, no. Je Svirl. Od Helgi Isager, pleteno z merilinu a alpaky dvojky. Alpaku dvojku lze nahradit alpakou jedničkou dvojitě velmi snadno, takže kdo by toužil po svirlu od Helgi Isager, zase merliny máme skladem, alpaky jedničky máme skladem. Tohle je... alpaka jsou ty proužky, takže vám tam jako vystačí i dvojitě, když to bude tak to jako jo, není na moc. Jo. Jedno klubko, ne? Podle mě by to mělo vyjít. No. Alpaky dvojky, když bylo jedno, máme ne? Ho opačně, takhle máme. jo, já si myslím, no, že jedno klubičko na ty proužky by mělo stačit. Tak, to je další můj oblíbený podzimní a jarní svetr, protože ten merilin, jak je to vlna se lnem, tak to není tak hřejivý prostě. Je to krásně splývavý. A myslím si, že to strašně dobře se mi nosí. On má tady nabíraný rukávy, když se mrknete, tak je má jakoby řasený nabíraný rukávy. Tobě to nesedlo, viď? Ty ho má, ten tvůj je tady vystavený a ty ho nenosíš. Ale já ho miluju. Já ho nosím strašně ráda. Mně se totiž jako strašně líbí nabírané rukávy. I na halenkách. Já bych jako chtěla mít takový ten jako drobný ramena. Aby to bylo, že si je jako chci opticky zvětšit, ale já si je vlastně moc nechci opticky zvětšit. Ne, že bych měla jako ultra široká ramena, no, to si nemyslím. To nemá. Ale prostě... Myslím, že máš naprosto standardní ramena. No, ale jako pak si to oblíknu a připadám si v tom jako divně. Velká. No, taková jako divně prostě neforemná a krabicová. Že já jsem z toho měla obavy, když jsem to pletla. A u mě to teda tenhle efekt nemělo a cítím se v tom dobře. Bála jsem se přesně tohohle pocitu, co říká Bětka, že si v tom budu připolat ruku droběna. No. Ale není to tak, mně to sedlo, takže Svirl je další můj oblíbený svetr. Ano, jak droběna. Jak droběna. Jo, to je ano, přesně, ano, to je ten efekt.
No a já mám 4 ty svetry, protože původně jsem tenhle říkat nechtěla, ale řekla jsem ho, takže to je jedno. A můj další oblíbený podzimní svetr. Tvoje hnusná žlutá. Je moje hnusná žlutá. A to je hento. To je svetr hento, pletený z Arvety Limelight a Tilie Limelight. Oboje máme skladem, koukám, oba od stíny. Je to Limelight tamhle to, nebo to je ta jiná? To já je ta myslím, jiná, ale šla by použít. Šla by, no. Nicméně samozřejmě víš, čeho by vypadal úžasně, prostě z kaosu, že jo? Ano, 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 ano. Ty svítivky, ano, prostě. Ano, svítivě jako, žluté. Úplně to vidím, jako prostě, že bych si udělala ještě jeden. Cítíš, že bych si udělala petrolejový? Hento je návod od, je to ona, Mayu KP? Jo. Ano. Je to z Line, z časopisu Line, z vydání číslo, hned vám to řeknu. Ale už je podle mě dostupný je zvlášť. Já si myslím, že jo. Ale jinak je to z Line číslo 15, já jsem slepá. Číslo jo, 15. Už je dostupný na Ravelry i zvlášť. Ano. Je to brioš, pleteno na obrovských jehlicích číslo 5. Mm-hmm. Vzorek 12 ok. Je to boží. Je to strašně rychlý, prostě přibývá vám no, to před očima. On totiž jako brioš je obvykle pomalej, ale na těch obřích jehlicích a jo, tady je úplně je vidíte, super. Jak tam je jako málo těch ok. No, no, to je chyba. Hele. Ha! Teď jsem ji ztratila. Takže jakoby nebo. Tady. Ne, není, to není chyba. Není. No, dobrý, tak dobrý. Nemám tam chybu, mám to skvělý. Takže to je můj druhej nejoblíbenější svetr, ten nosím taky hodně. Teď mu budu muset dát trošku péči před sezónou, ho trošku ubrat z něj. Jak je tam ten mohér, tak to ty žmolky jakoby dělá, že jo. Tak trošku z toho oberu ty žmolky a to. A těším se na něj, jak ho zase. Mm-hmm. Už jsem ho měla vlastně letos. Takže já se asi udělám. Hento je úžasný svetr. Rychle hotovej, strašně pohodlný. Jak je to briošem na velkých jelicích, tak jako je splývavý, strašně příjemný svetr. No. Tak a můj třetí, to je můj kámoš letitej, držák, jistota v mém životě. Když nevím co, nebo menstruju a mám špatný den a všechno je špatně, cokoliv na sebe oblíknu, to všechny známe určitě, že jo? Aha. Jsou takové dny, tak tenhle mě vždycky zachrání. A to je No Frills od Petit Knit. Úplná klasika, základní raglánový svetr, úplně obyčejný. Takže taky prostě. Kombinace mohér a něco. Je to alpaka marcipán a týl je stýl. Takže světlej základ merina nebo tmavý arvety a tmavý mohér k tomu. A to jsem, to je podle mě na 4,5 pletený, já už ho mám tak dlouho, že už si to fakt nepamatuju a nosím ho furt. Počkej, kde je? Tyjo, to už je fakt dávno, koukej, tady, ježiš, to jsem byla taková tlustá. Bože. Takže prosím vás, 5 klubek Arvety, 5 klubek Tilie, velikost M, pleteno na 4. A pletla jsem to v roce 2020. Čiže vůbec není ožmolkovaný? 2021, pardon. No a já jsem ho ani jednou neožmolkovala. Ani no. Jednou. A není vůbec ani jako v podstatě? Jediný, co je viditelný, možná, že tady je to takhle vidět, možná natýkám, že to bude vidět ještě líp. Lokty. Normálně se mi z toho tady lokty, se mi z toho vyšoupal ten mohér, takže prostě tady na loktech je to světlejší než jinde. Vidíš to? Jo. A není tam ten chlup, ale vlastně jakoby... Ale jak se v tom ten styl třpití? Třpití. No, takže to je moje láska. Myslím si, že nějaký No Frills ve svém životě určitě ještě upletu, protože to je fakt sázka na jistotu. Super svetr, pohodlný svetr, jednoduchý hlavně, s dobrou spotřebou prostě. Parádní, jako. No, Frills je můj kamarád.
No, takže to jsou moje oblíbený podzimní nebo spíš takový celoroční svetry a pak mám vyloženě už jako i zimní. A to vezmeme ale nějakým ještě studenějším podcastu. To vezmeme v nějakým studenějším podcastu. No a to je všechno? Asi jo. Takže vám můžeme říct naše vánoční překvapení? To vám ano, to vám vlastně to můžeme vám říct. Ano, to vám musíme vlastně, říct. Ano, my už vlastně máme ready. Ano. To vám ready to go. Hlavně vám to musíme říct. Ano. Prosím vás. Takže. My jsme furt přemýšleli, co vymyslet na letošní Vánoce pro vás jako speciálního. Uvažovali jsme o adventním kalendáři, ale furt jsme s tím nebyli jako spokojení prostě. Vždycky jsme tam narazili na něco, co jsme si říkali, no, ale ta, de, prostě jsme, jako byla by to taková, jakoby, bylo by to trošku na sílu pro nás. Co pro nás ale na sílu není a myslíme si, že to tady i možná trošku chybí na našem českém trhu, jsou, jak to říct, přízové kluby. Předplatné. Který chceme odstartovat právě vánočním Zoofibers klubem. Tak a teď já vám řeknu, jak to bude fungovat. Na našem e-shopu najdete produkt Vánoční Zoofibers klub, kde je úvodní fotka takového moodboardu, který jsem jako vytvořila si v hlavě a Bětka mi pomohla ho vždycky zrealizovat ten příběh vytváření moodboardu, to jako kdy já jsem jí napsala, tak takhle už je to cajk, takhle jsem s tím spokojená a za 5 minut jsem psala, tak ještě ne, ještě to tam bude takhle jinak a takhle jinak. No, nevadí. Naprosto pořád. Nicméně dospěli jsme k finální verzi, se kterou jsem já spokojená a Bětka už teda z ní vyrobila všechny potřebné věci. Takže na našem webu najdete produkt Vánoční Zoofibers klub se základním moodboardem, což znamená, že to jsou inspirativní, pocitové fotky, které v člověku vyvolávají nějakou náladu a nějaký pocit. A hlavně v tobě, protože hlavně to ve mně, přesně tak. A z toho bude vznikat, ručně barvený příze. Ty příze budou celkem 4 na každý adventní týden. Vy teď, pokud o to budete mít zájem, tak do 20. října si můžete tenhle 20. ten... 20.10. si můžete tenhle ten klub objednat. 20.10. se předobjednávky uzavřou a já začnu barvit v tu chvíli. A potom vám každý týden, respektive každý týden, každé 4 týdny před Vánoci, vám každý týden přijde poštou jedno přadínko. Balíkovnou. Ještě vyřešíme Slovensko. Ano. A je tam možnost i osobního odběru, ale tam pozor na to, nelze si vyzvednout všechny 4 přadínka naraz. A víte proč? Proč byste se připravili o to překvapení? Jo, takže k nám budete muset chodit týdně. Takže pokud chcete odebírat si zboží osobně na prodejně, musíte prostě přijít každý týden. Což ano, chápeme, že se týká pouze Pražaček nebo Pražáků. Ano, je to a ještě těch, co to mají třeba jako po cestě. Takže vracím se k ale systému. Ale ta možnost tam je, abyste si mohli každý týden tady k nám přijít podívat. Je to tak. Vracím se k systému, ať je to srozumitelné. Takže do 20. října vy si můžete objednat Vánoční klub. Pak vám každý týden v týdnu od konce listopadu až do Vánoc každý týden přijde poštou jedno přadínko. Poslední várka bude odcházet 16. prosince, protože potom 24. je až v úterý, ale to už by se samozřejmě nedalo stihnout. A Česká pošta už a Česká pošta nebude funkční, takže... Možná bychom měli zvážit, jestli to neudělat přes zásilkovnu všechno, to možný, která je sice o pár korun dražší, ale možná spolehlivější i na to Slovensko. Asi jo, no, možná. No. Tak a teď ještě, aby to nebylo tak snadné.
máte na výběr ze tří bází. Můžete si objednat buď ponožkovku High Twist, osvědčenou, oskoušenou, spolehlivou, takže by vám přišly čtyři přadínka High Twistu, ponožkovky. Tohle, ale ponožkovka. Jo. Tohle, vlastně stejná příze, ale s nylonem. Jo. To ne, tam to není ona. Jo. Nebo si můžete objednat Silky Singles, což je luxuská merino s hedvábím. Nádherný hedvábný lesk, úžasná příze, jednonitka, na šátečky, prostě super. A nebo, a to je úplná exkluzivita, která je opravdu jakoby vánoční až silvestrovská, a to je příze Lurex Sparkle. A to je prostě třpitivka, třpitivá, vánoční třpitivka, třpitivá. Ta obsahuje 66% merina a 34% lurexu. Takže se fakt třpití. Fakt se blejská, je nádherná. Co je důležitý, a zdůrazňuju to, je to, že vy si vyberete, ty báze nejdou kombinovat. Jo? Není to, to není v lidských silách, aby jsme vám prostě, to by jsme neudrželi prostě a byly by v tom chyby a prostě problém. Nehledě na to, že si myslím, že... Co pak s tím, přesně. Takže vy si objednáte, vy si vyberete jednu z těchto tří bází, vyberete si třeba Silky Singles a pak vám přijdou čtyři přadena Silky Singles. Jakože vlastně set teda. Jakoby vlastně set, postupnej. Samozřejmě, chcete i Lurex, tak si objednáte Silky Singles a Lurex a budete jich mít 8. Celkem, jo? Čtyři hedvábí, čtyři lurexy. Prostě. A to jsme schopni zabalit a poslat to současně. To jsme schopni nebojte, zabalit a poslat současně. Osm různých krabic. Ano, to ne, to jsme schopni jakoby takhle dát dohromady. Ale nejde to, abyste měli jeden týden hedvábí, jeden týden lurex, jeden týden ponožkovku. To prostě není možné. No, takže když budete si ten set objednávat, nebo ten klub, tak... To vás samozřejmě trkne i cenou, protože tam bude cena za celý ten klub vlastně, za celý ten set. Takže vy zadáte jeden kus, jo? Protože, a jsou v tom čtyři přadena. A jsou v tom čtyři přadena. Jeden kus v košíku, čtyři přadena doma. Nejsme žádný untrmastr. Tak, no, asi byste si všimli, že kdybyste tam zadali 4 kusy, takže ta cena by asi vás... Má taková spin cycle možná cena. Byste si uplacení všimli, že to je divný. Takže to... To by byl hodně lurex. Ano, to by bylo hodně lurex. Takže tohleto je náš vánoční dárek pro vás. Jo, a prosím vás, ty fotky, co jsou u toho, tak takhle to nebude nabarvený. Ano, fotky těch ano, bází. To jsou fotky čistých, nenabarvených, bází, protože samozřejmě by to jinak nebylo překvapení, kdyby už tam byly nabarvený, že jo? Přesně tak. Můžete si o barvách si můžete udělat snít podle moodboardu. O barvách si můžete dělat nějakou představu podle moodboardu, nicméně každý má představu trošku jinou. Každý má svůj jako zajímavý, kdo se z toho moodboardu jako naladí na... Na mě? Ano. Pro koho to bude odpovídat v představě? Ano, přesně tak. Koho to vlastně jako nepřekvapí? A koho to překvapí? No, to jsem taky zvědavá. No. Jestli se to vůbec kdy dozvíme. Možná se dozvíme. Tak takhle jsem si to teda nepředstavovala. Tak tohle nejsou Vánoce. Takže tohle je náš vánoční dárek pro vás, který si můžete koupit. Což ale ono v rámci jako něho vlastně bude i malý dárek. Ano, ano, bude tam. Ale to je ještě tajemství, páčku, to ještě nemáme jakoby úplně vyhotoveno. Není vyhotoveno, ale plus budou, stejně jako loni, budou vánoční dárkové mystery box. Ano, ty byly hodně úspěšný a hodně oblíbený, hlavně u manželů. Jsme si všimli, že manželé, najednou se nám tady zvýšilo množství objevujících se mužů, kteří většinou jako přijdou a tápou, a tohle jim vyřešilo problém. Protože už to měli i zabalený. Přesně. Což zpětně děkuju všem, že si nikdo nestěžoval na to, jak to bylo zabalený. Že jsi měla krásně zabalený. Dělala já.
A já jako krásně jsem tam měla zabalit. No, já si myslím, že jsme vás možná zahltili trošku informacema, jak kalem, asi tak vám budeme postupně jako znova dávkovat a připomínat, protože ano, my jsme sice neuplatili nic, články ale novinek jsme měli hodně. Přesně tak, my jsme strašně pracovali na tom, aby jsme vám tohle mohli nabídnout. Ty jsi jako pracovala vlastně a já jsem vlastně, což mi připomíná, psali jste mi i na Instagramu, tak chci jenom ještě poděkovat tady všem, kdo mi jako psali. Moje rodina je v pořádku, doufám, že i rodiny vás všech... Já jsem pracovala, ty jsi měla povodně, ne? Ano, kteří nás sledujete ze zasažených krajů, tak jste taky všichni v pořádku. Ano. A že to nějak zvládáte. No a snad všem přejeme, ať se co nejdřív, pokud možno, dostanete do normálních kolejí, což... Já jsem poprvé v životě umývala auto. Ježišmarja. Takovou tou vysokotlakou, protože já jsem jako přijela... No. Já jsem jako přijela a Opava vypadá prostě úplně jako seriálně. Máma to nazvala měsíční krajina a má jako naprostou pravdu. Je to strašné. A teď tam jako jezdíš a tam vidíš ty jako úplně vyčerpaný lidi, jak už přešla ta krize, takže přišlo takové to prvotní, všichni si pomáháme a teď už přijde to vyčerpání a ten stres. A naopak jsou takový jako ne nevrlí, já nechci říkat nevrlí. Prostě jako vyčerpaní, fakt jako unavení a je to strašně těžký. A teď projíždíš tím městem a půlka těch aut, které stihly lidi někde přeparkovat nebo bydlí někde jinde, vypadá normálně. A půlka je pokrytá tím prachem a bahnem. A naše bylo teď tohle a máma, já už to nevydržela, prostě musím umýt. A já, jo, tak pojďme ho umýt. A teď jsme přijali tu čističku. Myčku, pardon. A máma tam naházá ty peníze a tam je taková ta jako velká... Matka? No. To. A já říkám, ty a půjčíš mi to taky, ona chce? A já říkám, jo, chci. Ona, no tak si to zkus. A ono to má, stejně jako když tankuješ, jo, tak to má stlačítko. A já říkám, to musím mačkat. A máma, jo. A teď to spustila a ona začala stříkat, aniž bych to mačkala. A já, už to jede. A ona, no to ti jenom zvýší ten tlak. A teď já jsem se naladila na svého vnitřního Ramba. A jak jsem, obcházala, a se strašně smála, jsem obcházala to auto. A to má taková prdel. Pardon. Já vím, že jako to není vůbec vtipná situace, ani dobrá situace, ale tohle bylo takový záblesk veselý, jo. No to asi jo, proč ne, já bych si to asi taky učila. Boží to, boží, od teďka chci pořád umývat auta. Ne, můžeš nám umýt auto, to není žádný problém. Je to fakt sranda. Takže pokud si chcete zvednout náladu a patříte mezi ty jako moje rodina, tak si jeďte umýt auto. Jo, a trošku se na tom můžete vyřádit. Přesně, a vybouřit. Tak dobrý to. Upustit pár. Ano, tak skvělý ventil jako pro přesně vyčerpání a stres a to napětí. No, hlavně všem přejeme, ať jste co nejdřív v nějakých normálních životních zase kolejích. Ale ať nekončíme teda takhle trošku jako to smutně. Všechny informace, jak ke kalu, tak k tomu vánočnímu klubu, půjdou znovu newsletterem, budou k ním články na blogu, budou k ním příspěvky na sociálních sítích. A samozřejmě my jsme k dispozici hlavně teda prosíme na e-mailu, to je nejjednodušší pro nás forma komunikace. Je pro nás lepší, když nám píšete maily, než když nám píšete na sociálních sítích, do Messengeru nebo tak, protože to se snadno ztratí. A v komentářích se mi to jakoby tím, jo, že sleduju víc. Pokud máte nějaký dotazy, tak ideální je ten mail, což je info@woolpoint.cz. Takže pokud od nás cokoliv potřebujete, tohle je nejistější kanál. Ano. Newsletteru se můžete přihlásit úplně jednoduše registrací na e-shopu a pokud už jste registrovaní, tak si rozklikněte svůj účet a tam dole uvidíte, jestli máte zaškrtnuto, že chcete posílat novinky nebo ne. Odebírat newsletter, nebo jak to tam máme nazvat. Ano, je to tam tak no. Nějak. No. No, takže tak. Takže tak, ano. My se teda loučíme, jdeme tady všecko ještě dopopsat, dopřipravit, ustříhat podcast, naházet na e-shop a strašně se těšíme, co upletete. Ano. No. Jo, já si myslím, že bude fakt každý úplně jiný. Úplně jsem no právě, to bude podle mě náš nejbarevnější kal, který jsme kdy měli. A ty jsou fakt boží a prostě... Naprosto variabilní. Jo. Já vám schválně zkusím jako je nafotit s nějakýma různýma mohérama nebo prostě alpakama, co by k tomu jako podle mě šlo, ale berte to prostě s rezervou, je to jako podle mě, jo. Je možný, že pak navzorkujete a řeknete si, že jsem se zbláznila. Jo, zase jí úplně neposlouchejte, jo. Myslím, že vy zase úplně nevěřte. No, jo, to je to samý, de facto. Ona nemá vůbec oko na to, tak jí moc nevěřte.
Takže my se loučíme, jdeme to tady dochystat a těšíme se na vaše sorely a šály a napište nám, jak se máte, ať víme, jak se jo, máte. Jo, přesně. Jak, a, nebo jak se zdržíte, pokud jste od nás. Ano, ano, ze Severní Moravy. Tak jo, tak se mějte krásně, uvidíme se v příštím díle. Tak jo, ahoj.